všechny roky uplynuly. Záclony jsou zatažený, začíná se zas od nuly. Hvězdy po zemi jsou roztroušený, je tam něco, co... Tak my jsme dneska v Praze, protože kapela Nebe natáčí svůj druhý videoklip, respektive druhý videoklip k druhé písni z naší nové desky, kterou právě dotáčíme a vyjde někdy v květnu asi, na jaře. A máme píseň, která se jmenuje Než se rozední, a dneska tady na ní natočíme video. Poslední zůstal jsem stát, než se rozední. Tak na novém albu máme 10 pecek, z toho 2 vteřinu a právě Než se rozední jsme natočili už vlastně skoro před rokem. Po novém roce jsme dotáčeli dalších 8 písní, které teda budou na té nové desce, která se bude jmenovat taky Než se rozední. Budeme mít několik koncertů, vlastně teď už to začíná koncertní šňůrou z Mandraže, kde budeme jako support, za což jsme hrozně rádi, protože se ukážeme novým fanouškům po celé České republice. V hodně akcích se vlastně v letě ukážeme, ta nejdůležitější možná pro nás je, že se zúčastníme velkých Krištof Kepů společně s dalšími kapelami, jako je Mňága a Ždor, zpěvačka Leny, nebo samozřejmě kapela Krištof. A já zůstal stát v poli poslední, zůstal jsem stát, než se rozední. Já jsem Ana Vopička. A my jsme dostali za úkol natočit klip tady na tu krásnou skladbu. Nechtěli jsme rozdílit toho, že budeme mít prostě klasický klišé klip kluk a holka, konec smutnej a tak dál. Přišli jsme s tou variantou, že vlastně chceme natočit spíš něco, co bude vizuálně hezký a co bude mít nějakou jako skrytou myšlenku. Ke konci klipu dojde k zásadnímu zvratu, který třeba dneska jsem to klukům vyprávěl a vlastně sami byli docela překvapení. My jsme z toho úplně nadšení. Ale byli nadšení, takže já jsem byl samozřejmě nadšený taky. Zvolili jsme jednu lokaci, zvolili jsme takovou jakoby snovou místnost, která je plná různých jakoby vintage věcí, které pro nás jsou přímo na kameru a zároveň s nám nebo mě nějakým způsobem korespondují s tou kapelou. Nakonec to všechno vybouchne a to je celý souběž. Bychom vás chtěli pozvat na naše internetové stránky skupinanebe.cz a samozřejmě taky na Facebook facebook.com/skupinanebe. Budeme rádi, když si nás tam lajknete a když nám něco napíšete. Než se rozední, zůstal, jsme kapela Nebe, zdravíme vás na natáčení našeho druhého singlu Než se rozední a doufáme, že se s váma uvidíme brzo na našich koncertech. Mějte se fajn, zdraví Nebe, čau. Čau.